Pojď, pojď! Vyšo! Vyšo! Kolikátku máš? Máš 20. Lešno! Díky Lešno! Těžká! Já už jsem ho vyspovídal. A jako tak nikam pokračoval? Ne, šel doma. Pojď, Jašo! Pojď, Jašo!
tady přišel po půl roce a vidíte ten výkon. Pomalu. A ten má asist, takže mu děkujte. Lajkujte video. Jo, dejte odběr. Odběr hlavně. Gološka je zabiják. Návrat ztraceného syna. Šel nahoru kolema. Zdeně ho oblekl za plotem do dresu.